Za hrůzu peněz investovali do dneška a přijeli vás pobavit na všechny panoušky. Díky moc, i když jsme na utáhlé pasáži na
Ondra Vysaha. Jede na výhru, jede na čas, který na Instagramu na dosáhl. A jdeme dál. Na to vyskočili Martin Vlček, Jakub závody a je to zároveň mocný muž. Zbrázil tratě hlavně rally sprint sérii, můžete si ho pamatovat. Také polské staherské, který se taky startuje a je vyslán na trať se Škodou Fábí RP, se kterou jel celou letošní. Jezdí Vlastimil Neumann, velký Peugeot 208 RK a nyní má návrat do poslu Adam Kapp a vlastně otevírá ten kapový štrůdl. Je tady asi 6 Adamů po sobě, takže tím pádem vlastně otevírá závodu. Když tady, kde to máme? R5 a velká finish show. Zaplácejte jim v prvním okruhu, zaplácejte jim v druhém okruhu. Bude loučení. Takhle to má být, to je velká show se zatáčkou, světlice tam na hromadách, všude kouř, takhle to má být, to je tohle bude velká kývačka, jenom pro vás, dámy a pánové, super, díky borci. Takže máme tady tak, jak se to má v rally správně dělat.